bývalý vynikající obránce Matěj Borník, reprezentant a především kapitán mistrovského Kávy Duchovic z roku 1981, pan Jaroslav Lička. A já už jsem velice odhadl tohoto hráče, který dostane tu hru. Radek Aslindem, hráčem měsíce za Prosivěc, se stal útočník HC Vítkovice ze Steel Petr Strapáč. Který si tuto hru nasadí. Petře, gratulujeme!